Jablonci připomínáme 153. výročí bitvy u Hradce Králové mezi pruskými a rakouskými vojsky. Jednalo se o rozhodující bojové střetnutí války roku 1866 o mocenské ovládnutí střední Evropy. Prusům se podařilo tuto válku vyhrát a vlastně tímto vítězstvím vykročili k sjednocení Německa a vzniku prvního císařství. Bitva u Hradce Králové byla největším vojenským střetnutím na českém území vůbec v historii, protože se jí zúčastnilo téměř 450 tisíc vojáků, což je třeba čtyřikrát více než v bitvě u Slavkova. Dnešní den má samozřejmě bohatý program, jako vždy vzpomínkové akce. I když se jedná o řadové výročí, tak program je velice bohatý. V bitevní ukázce uvidíme 450 vojáků historických ze 6 zemí světa, téměř 50 koní a 20 historických kanonů. Každý rok se snažíme vybírat jiná témata, takže vlastně projekt Königgrätz je takovým populárně naučným pásmem, kdy každý rok připomínáme jinou část bitvy. K tomu samozřejmě přizpůsobujeme i výběr dekorací na bojišti, různých historických staveb a tak dále. Je to jedna ku jedný. Například mlýn, který tady máme postavený, je opravdu v životní velikosti a je vysoký 12 metrů.